Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme! Ahoj. Ahoj, vítáme vás u dalšího videa, tentokrát o Steam postapokalyptickém jihu Arbory. Můžeme říct rovnou na začátku, že celý ten, ta Arbora se dá právě díky vnitřnímu moři rozdělit na ten sever, takový víc fantasy svět, a na ten jih, což je právě ten Steam postapokalyptický jih. Ten se stal takovým, jakým je, právě díky invazi těch Enerů a podobných technologicky vyspělých národů, kteří se snažili dobít i ten sever, ale to se jim nepovedlo, protože narazili na takzvanou Kaltelovu linii, což je u toho moře vnitřního taková fakt úzká část, oblast, kterou oni, ty tři státy na severu, se velice rychle spojili, uzavřeli a skrz magii a všechno možné prostě se zachránili tady tou vlnou migrační. A ty nemřáni, protože měli spoustu zraněných a mrtvých a prostě obrovské ztráty, tak pochopili, že tudy to nepůjde, tady jim pšenka nepokvete. Ano, a zůstali na jihu. Protože ten jih můžeme rozdělit na 7 takových krajin, které jsou charakterově úplně odlišné. Původně to totiž bylo takzvané Rodvinské císařství, které ale skrz tuhle tu válku se rozpadlo právě na tyhle ty jednotlivé státy, které spolu, nutno říct, na rozdíl od toho severu, moc nespolupracují. A ať už budeme mluvit o kterýmkoliv tomu státu, tak je dobré říct, že vždycky, když se někde v tom jednom státu děje něco špatně, tak všichni ostatní toho většinou využijou a nějak je pohltí nebo něco takového. Můžeme začít tím Bolmirem. On by se dal v našem prostředí přirovnat trošku k takovému Sovětskému svazu. Je to stát, kde je zásadní věc prostě diktatura. A žena, která je ten hlavní diktátor, je Hněvka. A Hněvka z Řezoboru. Celý ten stát je prostě dost poznamenaný právě tou diktaturou, tím, že prostě jsou tam, je tam nějaká propaganda proti vlastně všem těm ostatním státům, všichni jsou hlídaní. Je to vlastně vojenský nejsilnější město, takže nikdo si proti ním nic moc nedovolí, protože oni většinu samozřejmě všeho směřují právě do armády, do obrany. Mají tam velké hutě a vůbec doly na rudu a na všechno. A kouzelníci, to je zajímavý, kouzelníci jsou tam v podstatě zakázaní. Tak jako na severu jsou oblasti, nebo třeba je jeden stát, kde se vůbec nesmí používat technika, tak tady je právě naopak zase stát, kde se vůbec nesmí používat kouzlení. Pokud k tomu nemá ten dotyčný přímo povolení speciálně vydaný pro to, aby mohl pomáhat a pracovat, ale přímo pro Hněvku. Tak a já teda nebudu takhle vyčerpávající s další krajinou. Ono totiž taky není tak zajímavá. Přesně, jako. No, protože vlastně je to poměrně taková jednoduchá logika, která vám taky určitě připomene nějaké státy z naší reality. A to je krajina, stát, který se jmenuje Asmán. Většinu jeho území zabírá poušť Sucholi. A na té poušti je velké bohatství, a to je černava, která je vlastně cosi jako naše ropa. Asmán je zajímavý akorát tím, že snad měl jakési pletky právě tady s tou Tenebřanskou. No, on s ním kolaboroval. Kolaboroval s Tenebřany v podstatě. Oni, totiž to je zajímavý, oni jim totiž slíbili, Tenebřani, že jim pomůžou vybudovat vodovody, protože v tom Asmánu jsou různé oázy a jinak tam je právě jenom sucho. A oni jim slíbili, že jim pomůžou vybudovat ty vodovody a taky už jsou schopni vyrábět takovou obdobu klimatizace, takže ti bohatí by si mohli dovolit mít vlastně třeba jako příjemný období a bejváček a takovýhle věci. No. K tomu teda mimochodem nedošlo, protože vzhledem k tomu, že nakonec ten Nebřani prohráli a museli se stáhnout, tak už vlastně tomu slibu nikdy nemohli dostat. Pak je tam ještě jedna zajímavost, a to je to, že v tom Asmánu existuje jedno město čistě koboldí, kam se stáhli všichni svobodní, nebo tam jsou svobodní koboldi, ti, kteří utekli z různých područí.
To město se jmenuje Bašnie a prakticky se nedá dobít. Oni se tam prostě opevnili a spolu si tam jako fungujou, ale v podstatě se tam nedá dostat. Nikdo to nikdy nedobil a už se o to snad možná nikdo nebude pokoušet. No, takže to je takový stát, kde se právě... Taková oáza pro kobolny. Tak, tak. Ale jinak tam fakt není moc nic, jenom jsou bohatí, protože mají tu černovodu, nebo jak se to jmenuje, černavu. A tím, jak je to v podstatě ropa, tak znalí můžou vědět, že spousty těch tenebřanských strojů funguje například právě na základě spalovacích motorů, benzínu a těchto svých věcí, které se vyrábí. Takže se to hodí. Černava se hodí. Další stát je Talmon. Talmon je taková, dalo by se říct, obchodní velmoc. A to z toho důvodu, že oni mají jako jediný funkční železnici. Tu vyrobili Tenebřani, ale oni totiž jako jediní a první hned pochopili, že by bylo praktický tu techniku po nich zprovoznit. A díky tomu získali velký náskok oproti všem ostatním a stali se z nich vlastně docela jako bohatý stát díky tomu, že právě mohl především využívat obchod a tak. Je taky v podstatě takový jakoby nejsvobodnější, žijou tam ty rasy tak různě. Jsou tolerantní ke všem možným rasám, kouzelníkům, technice a tak. Důležité je, že v tom státě jsou 4 zásadní rody. Každý ten rod má na starost jednu konkrétní věc. Malepští mají na starost zábavu, dálo by se říct, což znamená... To je to super, jsou prostě. Kasína, hospody, no, takové jako služby. Cirkusy určitě. Tak. Pak jsou Narvanové, ty mají na starost obchod, diplomaci. Potom jsou Lunovci, ty mají na starost námořní dopravu. Poslední jsou Svitové. A ty mají pod kontrolou severní spojku, což je ta železnice právě, která to celé spojuje a zajišťuje ten obchod. Železnice se vyskytuje také v další krajině, o které budu mluvit já, ale taky jenom krátce. A to je náš oblíbený probádaný Tilerion. Je to takový příšerný les. Který ale původně nebyl příšerný. Je to takový osud, který ho stihl díky tomu, že se tam řekou, která se jmenuje Týla, dostala sněď. Neví se odkud, neví se proč, neví se jak, ale nepovídá něco ten název řeky v jiném jazyce. A to je Tenebřani říkali kanál. Podle toho se k ní taky chovali a podle toho taky dopadlo. Podle toho se to k ní chovali a taky díky tomu tam zavlekla sněď, která to tam úplně změnila. A protože jste nás určitě sledovali, tak víte, do jaké podoby to dospělo. Prostě tam rostou příšerné houby, tam různé anomálie, taky časoprostorové. Ale údajně tam někde ještě přežívají zbytky původních obyvatel, kteří si pamatují ještě, kdy to byl krásný les kdysi. A je to v městě Tilir. Tam se zabednili a prostě se zavřeli doma v nějakých jako svých ubikacích a údajně tam doteď žijí bez směti a všechno si tam nechávají prostě nosit. Oni využívají domácí vězení. Oni využívají ty lidi, kteří jsou nakažení smětí, ale tím, že se to nepřenáší a jako kapénkově. A si dělají takový prostě tak. Dáme jídlo. A oni vždycky je pošlou pro nějaký zásoby. Ano. A takhle je využívají. No pravděpodobně, pokud někdo s tou smětí něco neudělá, že jo? Tak tam budou možná žít. Takhle budou žít ještě chvilku, ale už to asi dlouho trvat nebude. Další je rovnozemí, o tom jsem se zmínil předtím právě, což je oblast, kde žijou především kentauři. Ti nemají nějakou společnou správu a proto na to trošku dojíždějí. Oni si tam žijou tak jako po svým, tak tam tak jako cválají a žijou si tam prostě svým příjemným poklidným životem. Ale právě toho využívají ti talmonští, kteří pochopili, že tím, že se o to nikdo nestará, tak začali postupně tu zem zabírat a oni s tím moc nic nedělají. Takže tam vznikají takové jako konflikty mezi nima, které jako narůstají, ale ti kentauři nejsou moc zatím schopní s tím něco dělat, takže postupně. Nedokážu je vykopnout. Tak. Je na řadě moje oblíbená velice tajemná oblast názvem Řev. Je to místo, kde kdysi vybouchnul teleportační portál. Ten jednosměrný z Tenebry na Arboru. A jako tam vybuchlo takováhle záležitost, tak se tam
stalo z toho takový země nikoho. Nikdo tam nebydlí, to neobydlená, nebezpečná, zvláštní oblast, která je plná jakýchsi magických úletů. A kdo se tam vydal, tak se nikdy nevrátil. To je vlastně všechno, co se o tom dá. Ještě můžeme zmínit, že to je oblast, kterou jsme navštívili v rámci jednoho one-shotu. Ano. A to je vlastně pravda. A to tam to je totiž oblast, kde právě, už jsme se několikrát zmínili o té bitvě o Spušku, a tam se právě tahle ta bitva udála. A my jsme se toho dotkli v tom jednom dobrodružství. A tam, když to právě všechno vybuchlo, tak tím to celý jako vzniklo, že vlastně v rámci téhle velké bitvy, kdy padli všichni ti bohové a tak, tak se uvolnila tak obrovská magie, a že vlastně se tam fakt nedá vůbec být. A nebo dá, ale nikdo to neví. A poslední stát se jmenuje Končina. A ten je úplně na jihu. Je to hornatá oblast, jsou to fakt vysoké hory, 4000 metrů a vyšší. A je to vlastně naše vlast. Tak. Teda ne naše, ale těch postav původní našich. Ano. Se tam stáhli ti Tenebřani a vybudovali tam dvě velká města, to jedno především. To je hlavní město, Iskra, odtud je Valerie. Stáhli se tam právě i proto, že tam totiž je ten jeden jednosměrný portál směrem zpátky na Tenebru. Mhm. A pak je tam ještě druhé město, to je Sierce. Odtud je Mikhailo. Tam tak jsem já. To je taky velké město, vzniklo vlastně ve chvíli, kdy už se do toho hlavního města nevešli, ale je hned vedle toho, je to teď něco trošku jako je Liberec Jablonec, jo, jako třeba tak. Liberec Jablonec. A protože ono je taky velký, ale prostě není tak hlavní jako to první. Jo. A je třeba zajímavý ještě říct, že je tam kromě toho taky dráteníková oáza. Ta je v podstatě úplně jako na pomezí té Končiny. A tam vzniklo, celý tohle naše krásné dobrodružství. Tam potkali. No a to je v podstatě všechno, co bychom tak jako v rychlosti pro dnešek a těšíme se zase na příště. Tak. O něčem jiném s někým jiným. Mějte se krásně. Čau.